Hati se sešli v kulturním domě při slavnostní chvíli, a to vítání občánků. Tato událost je zde organizována pravidelně dvakrát do roka, na jaře a na podzim. Na jaro jsme přivítali 11 občánků a dnes jsme přivítali celkem 13 nových malých občánků Hati. Ceremoniál byl zahájen kulturním programem v podání dětí z místní základní školy. Všem dětem i rodičům přeji hodně štěstí, samozřejmě zdraví, božího požehnání a celý život tak prosluněný jako tento dnešní krásný podzimní den. Tento slavnostní den rodiče spečetili svými podpisy a od obce na oplátku dostali drobné dárky. Při každém vítání občánku maminky obdrží kytici, děti dostanou malé dárečky a knížku. Krásnou atmosféru podpořilo také duo hudebníků. O hudební doprovod se postaral magister Kozel a slečna Bekárková. Celý ceremoniál provázel duch radosti, lásky a štěstí z Hati Markéta Aníková.